Zatáhni ju pryč, odtáhni ju pryč. Holky, vlastně se to bylo zajem. Ty to nepotrzaj. Nene se rozstilovat, Ivanko. Dělej, čas běží. No, za chvilku. Běžte na boxňu, skačí. Za chviličku, teď ještě neskačí. Jedu, jedu, honem. Mezi rybičku. Tady je kopička. Otočit rybička. Rybička. Sašo. Kopička. Vidím. Vy jste v Praze.